Hezký den, vážení diváci. Mým dnešním hostem je pan doktor Ladislav Lukáč, špičkový lékař v oboru ortopedie a traumatologie. Dobrý den, pane doktore, já vás u nás vítám. Dobrý den. Pane doktore, mohl byste se na začátek divákům představit, čím se tedy vůbec zabýváte? My jsme před několika lety založili společnost, která se jmenuje Arthrobioterapy, a hlavním cílem nebo hlavnou myšlenkou, kterou se tato společnost zabývá, je autologní biologická léčba pohybového aparátu. Znamená to, že k té léčbě využíváme biologický materiál, to znamená materiál, který získáváme přímo z těla klienta, do kterého vlastně pak zpátky tento materiál vracíme. S jakými nejčastějšími problémy za vámi pacienti chodí? Tak my se zabýváme hlavně problematikou chronického postižení. To znamená, že je to problematika, která je známa vlastně jako chronická degenerace nebo artróza velkých kloubů. A samozřejmě zabýváme se i problematikou poúrazových artróz. To znamená, že třeba i sportovní úrazy patří do sféry, kterou ta naše společnost řeší. Co tedy artróza vůbec je? Tak artróza obecně je chronická degenerace postihující klouby na začátku chrupavku a postupně zasahuje vlastně celý kloub a vede vlastně v těch posledních fázích k jeho destrukci. Je to proces, který je provázen od počátku zánětem, takzvanou artritidou, která vlastně je odpovědná za bolesti, které ti pacienti můžou už na začátku vývoje artrotických změn pociťovat. Je tady potřeba odlišovat artrozu a artritidu, a sice v tom smyslu, že artroza teda je primární degenerace a zánět je sekundární, čili druhotný, který provází potom další fázi tu degeneraci, a artritidou obvykle rozumíme zánět primární, například u reumatoidní artritidy nebo některých dalších autoimunitních onemocnění, jak je třeba zlupenka, tam je velice častá artritida koleních. A artróza, pokud ta artritida samozřejmě trvá několik let, tak velice brzo následuje i artróza, to znamená proces degenerace v rámci destrukce toho kloubu. To znamená, že jsou to pojmy, které velice úzce jako souvisí. Pane doktore, a proč vůbec artróza vzniká? Artrózu musíme rozlišovat takzvanou primární a sekundární. Ta typická primární artróza dnes už ani se nepovažuje vlastně za onemocnění. Je to vlastně projev stárnutí organismu. A podstatou artrózy je vlastně úbytek buněk, které mají na starosti regeneraci chrupavky. Tyto buňky se nazývají chondrocyty a dneska je prokázané, že vlastně věkem dochází postupně k úbytku jednak absolutního počtu těch buněk, které jsou přítomné v tom kterém kloubu, a současně se mění poměr takzvané aktivní a neaktivní formy těchto buněk. Aktivní je buňka, která je schopna regenerace, a neaktivní je ta, která už tuto regeneraci není schopna naplnit a dochází vlastně k předčasnému vlastně úmrtí těchto buněk. Po 50 u těch primárních artroz tento proces se stupňuje, takže vlastně dochází, jak jsem říkal, jednak k úbytku celkového počtu a jednak se mění ten poměr těch buněk ve prospěch té neaktivní formy, která předčasně vlastně vymírá, a to všechno spouští vlastně ten proces degenerace. Ten proces degenerace u primární artrozy vzniká kolem 35. roku života, ale existuje potom pojem takzvané progresivní artrózy nebo polyartrózy. To znamená, že tento proces degenerace, který jsme říkali, že vzniká kolem toho 35. 40. roku života, u těchto lidí vzniká předčasně, a to často po 20. roku života, takže kolem toho 45. 40. roku života tyto lidi už vlastně jsou zralí pro výměnu toho kterého kloubu. Vy jste hovořil o primární artróze, jak je to tedy s artrózou sekundární? Sekundární artrózy jsou ty, které nevznikají primárně, čili tím vývojem, jako tím stárnutím, ale objevují se daleko dřív v návaznosti na určitý proces, který poškodí ten kloub. Bude to jednorazová záležitost, to jsou poúrazové artrózy, které natolik poškodí vlastně ten kloub, že dojde k selhání regenerace. A pak jsou to artrózy, které provázejí už zmíněnou primární artritidu, to znamená navazující vlastně nebo destrukční
obstruující kloub v rámci toho nějakého chronického zánětu. Jaké klouby nejčastěji artroza postihuje? Artroza postihuje hlavně takzvané nosné klouby, především kolenní kloub a kyčelní kloub. A z těch drobných nebo menších kloubů jsou to potom klouby, které jsou hodně namáhané. To znamená třeba z naruce je to palec, oblast palce nebo napojení palce vlastně na zápěsti, to je nejvíce zatěžovaný kloub. A nebo na noze je to vlastně zase oblast baze vlastně palce, která je nejvíc při té chůzi a přistojí vlastně zatěžovaná. Pane doktor, artroza má také několik stupňů degenerace. Vysvětlil byste nám je, prosím? Zařazení toho klienta, jaký stupeň, tak tomu nám slouží jednak samozřejmě klinické vyšetření, to znamená bolestivost, omezení hybnosti, a pak jsou rentgenové kritéria. U těch nosných kloubů se používá takzvaná Kellgren-Lawrenceova stupnice, která má teda čtyři stupně postižení a vychází z několika takových atributů, které hodnotí, a sice hodnotí stav kloubní štěrbiny, hodnotí přítomnost reaktivních výrůstků kostních v oblasti kloubu, takzvaný osteofitu, hodnotí přítomnost vlastně kostní sklerózy, někde se říká jako subchondrální skleróza, to znamená, je to vlastně reakce kosti na úbytek chrupavky, a pak hodnotí vlastně osové postavení, respektive určité deformity kosti, které vlastně vznikají v tom posledním stádiu většinou a které potom můžou vést k tomu, že ten kloub třeba ztrácí stabilitu, že může dojít třeba s nekontrolovaným pádům na rovině úplně. Takže toto jsou vlastně ty základy, čili je to vlastně od 1 až do 4. 1 je nejlepší, jako a čtvrka je už nejhorší stupeň. To znamená, z pohledu výměny kloubu většinou už ty třetí stupně se zapisuje do takzvaných pořádníků waiting listu a třetí, čtvrtý stupeň je indikací v podstatě většinou pro řešení radikální, operační. Pane doktore, jak třeba poznáme, že už se nám vyvinul ten první stupeň artrozy? Pokud se zahájí degenerace chrupavky, tak dojde vlastně k těm zánětlivým změnám, které se projeví třeba s jenom otokem chrupavky, který normálně ani člověk, ani artroskopicky nemusí být nějak patrný, to znamená při operaci, ale může být patrný na některých zobrazovacích metodách, jak je například magnetická rezonance. A tady tohleto, ten zánět, který vzniká, tak nám mění vnitřní prostředí kloubu. Normální hodnota vnitřního prostředí v kloubu je kolem 7,4, to znamená je zásaditá. Pokud tam vzniká zánět, tak ji stahuje směrem ke kyselé straně a to kyselo nám podráždí periferní receptory a my začneme vnímat bolest. Samozřejmě pak, pokud ten zánět trvá delší dobu nebo intenzivnější, tak můžeme pozorovat otoky, dokonce výpotky toho kloubu, to znamená nazhromáždění tekutiny na určitém místě v kloubu, a to všechno může být vlastně projem toho sekundárního zánětu, který provází ty primárně vznikající změny. Protože dneska japonští vědci prokázali, že na normální regeneraci v kloubní chrupavce je potřeba asi kolem 67 až 70% aktivních chondrocitů. Pokud to číslo začne klesat po těch 67%, tak se startuje degenerace. Existují údaje o tom, kolik lidí v České republice trpí artrózou? Artróza je celosvětový problém, to znamená, že to není jenom Česká republika, není to jenom prostě otázka rasy, ale je to víceméně, ty čísla jsou velice podobné ve světě, ale v Čechách se odhaduje, že po tom 50. roku života trpí až kolem 80% nějakým projevem artrózy. Může to být počínající, může to být už, jak jsme zmiňovali, progresivní polyartrozu, tak už to může být rozvinutý proces artrozy, čili nějakým způsobem už ten projev té artrozy je až u 80% lidí. Zaznamenáváte nějaký vyšší nárůst pacientů s artrozou? Tak víceméně se to drží a nárůst může být způsobený pochopitelně prvky, které akcelerují ty projevy artrozy, to znamená nadváha, špatná třeba sportovní zátěž, jako neuměrně přetěžování třeba z pracovně nebo, jak jsme říkali, sportovní, může to být problém výživy, jo, čili těch faktorů je celá řada. Pak existuje pojem takzvaný autoimunitní syndrom, se tomu říká, to znamená,
znamená, jsou to lidi, kteří mají migrující záněty kloubu, jo, může to být jedno rameno, jedno nějaký drobný kloub, přitom krvi vlastně je zcela negativní nález, to znamená, že vlastně nelze ho jednoznačně zařadit, že to je reumatik, a přitom má ty známky prostě zánětu, a u těchto lidí samozřejmě ten proces té artrozy může vzniknout daleko dříve, než je vlastně typická primární artroza. Takže to jsou ty faktory, které nějakým způsobem můžou ovlivnit tu incidenci té artrozy. Jednoznačně, že by se zvyšoval podíl, se nedá říct, spíše v současné době už do povědomí lidí, jako se vkrádá tady tohle, to už vědí, o co jde, a už jako daleko dříve se snaží přijít k lékaři a zjistit, co vlastně, proč ho ten kloub bolí. Takže v tomto případě je možné, že ta incidence by mohla narůstat, protože je vyšší záchytnost. Existuje nějaká cesta, jak předcházet artroze? Předcházet jako artroze jako takové, to primární v podstatě nelze, protože jak jsme říkali, je to proces stárnutí. Ale pochopitelně můžeme se snažit zredukovat to působení těch negativních faktorů, které jsme říkali, že působí jako akcelerátor, katalyzátor toho procesu. Jo? Čili vhodná pohybová aktivita, vhodná výživa, nepřetěžovat vysloveně určité klouby, otázka hmotnosti, jo? Takže toto všechno potom může zpomalit vlastně ten proces té degenerace. A jaké jsou možnosti léčby artrózy? Pokud bereme tu klasickou léčbu, tak to byly, jsou to různé preparáty, které slouží jako doplňky stravy, pak jsou možnosti jako aplikaci vlastně gelových injekcí, které v naprosté většině případů vlastně kopírují složení chrupavky, konkrétně jednu tu část té mezibuněčné hmoty, tu kyseliny hyaluronovou, ale je potřeba se dívat na to z toho hlediska kauzálního, čili z hlediska příčiny, že příčinou artrozy jsme říkali úbytek buněk. To znamená, veškeré tyto preparáty sice samozřejmě můžou nějakým způsobem ovlivnit pozitivně ten průběh té artrozy ve smyslu hlavně potíží nebo vnímání těch potíží, ale ve skutečnosti nemůžou zastavit ten proces, protože proces je na úrovni úbytku buněk. Takže žádná z těchto preparátů nám nezastaví ten proces, protože nezastaví úbytek buněk. S jakou metodou léčby máte konkrétně vy zkušenosti? My jsme začínali vlastně před několika lety aplikací růstových a regeneračních ser, konkrétně německá metoda Ortokine, dosti podobnou jsou metody, které se říká PRP nebo ACP, což je plazma s vysokým obsahem destiček krevních, které jsou známé tím, že obsahují 6 růstových faktorů a jejich rozpadem dochází k uvolnění a vlastně můžou ty růstové faktory, pokud ta buňka nebo ta chrupavka v tom příslušném kloubu aplikované je ještě schopná regenerace, tak samozřejmě tu regeneraci jsou schopné nějakým způsobem podpořit. U vyšších stupní artrózy, u vyšších věkových kategorií tyto metody většinou selhávaly, takže jsme se začali samozřejmě věnovat spíše tomu, té příčině toho postižení, a to je úbytek buněk. Takže v současné době pracujeme hlavně v oblasti buněčních přípravků, autologních, čili získavaných zase z těla pacienta, do kterého je následně vracíme, a to je otázka kmenových buněk. A právě metodou aplikace kmenových buněk se budeme zabývat v příštím díle. Pane doktore, vám pro dnešek moc děkuji za návštěvu. Mějte se hezky a příště opět na viděnou. Děkuji za pozvání, na viděnou. Vám divákům děkuji za pozornost. Také se mějte hezky a příjemný zbytek dne.